Lidi, vidíte ho zase dalšího videa. Tentokrát to bude let's play na NL 09. Vím, je to silce starší typ jako NL, ale jinčí se jako nové verze nebo nové NL se na konzoli PlayStation 2 nedělají. A víte proč? Možná ne, možná jo, to nevadí, ale já vám to řeknu. Nedělá se to, protože někteří, co ty hry zkoušeli, se něco nalíbilo na těch a tak tvůrci NHL se naštvali a přestali vyrábět NHL na PC a konzole PlayStation 2. Tudíž, že můžete koupit jenom na Xbox anebo PS3. Nebo PS4, nevím. Já mám totiž PS2. Takže abych začal, tento díl bude let's play na NHL 09. Vypadá si takto. Na úvodní stránce je Patrick Eliáš v dresu New Jersey Devils a má asi Ačko jako místo kapitán asist. Tak, abychom se přesunuli, tak já tady už mám načtený jeden hokej. Tak, tady ho teď vidíte. Já už jsem se tady načetl, abych vás nemusel nějak moc zdržovat. Tak jsem si načetl tady Riokna Zlín proti HC Oceláři Třinec. Jelikož fandím zlínskému hokeji, tak jsem si dal Zlín a není tady PSG Zlín, nebo jak já říkám Paris Saint-Germain Zlín. A je to jen Riokna, tak jsem si dal Riokna. A dal jsem se kvůli tomu, že se hraje v playoff. Takže mám tady to rozehrané, hraje se v Třinci. A můžeme začít. Takže příjemné podívání a jdeme na to. Ať se snižují na hazování. Hazování vyhrává Zlín. Tady máme nosek. A jo, opravdu říkám, jsou tady třeba starší typy jako hráčů, nebo nejsou tady třeba nový, jako tady třeba Ondřej Veselý. Jo, vidíte, je tady třeba ještě Martin Hamrlík, kterého říká sundá možná, nesundá. Byl bych rád, kdybych teďka tak byl výsledek nějak 3 góly a v tomto zápase padlo nejvíc 5 gólů. To bylo akorát. Takže budu si nějak tak usnažit. Vidíte, tady ještě Murin mi třeba chytá. No nic, jdeme na to teda. Přidávka na Blaštíka, jej. Doufám, že to vidíte dobře. Je to si tady trochu rozmazané, já to tak vidím, ale to snad nevadí. Nemám až tak moc dobrou techniku na to. Střela, jej, mimo. Galvas. Střílí. A bránkař vyráží. A rozhodčí píká, zakázané uvolnění. Martin Vojtek chytá v Třinci. Ouu, to bylo hodně nebezpečné, tady toto. Morín, přesně tak. Střela? Jej! Už jsem ho tam skoro viděl. Tady nějaký Lucka, kterého ani neznám moc. Ano, přesně, rozhodčí bude vylučovat. Lucka střílí. A potom čumá Zlín. A Blaštíka, dvojka, nepouští gol. Objíždí branku. Čili gol, ne, je to gol! Filipček dává gol a využívá oslabení hráčů. Dívejte se, jaká tady byla chumelnice, že to ani brankář neviděl. Tady Vojtek je naštvaný. Zlín dává první dnešní gol. Tohle už to mi dnes dělá radost. Nezapomíná na obranu a když vidí příležitost v útoku, dovede ji dokonale využít. Ale co pak? No ne, Filipček jde na stříd, jde na trsnou lavici, když si dal na gol. A mi vám něco řekl o sobě a o mě a o NHL jako tak, o hokeji.
Tak můj oblíbený klub hokejový NHL je asi New Jersey Devils a nebo San Jose Sharks. Nějakého oblíbeného hráče nějak moc nemám. Jelikož hokej jako moc nefandím, jako ale mám oblíbené své týmy, takže ráno až sleduji, ale jako moc mě to nějak nejde zajímá, že je nějaký jen tak zápas. A v O2 Extralize je samozřejmě Zlín, můj oblíbený. I když jsem byl ještě malý kluk, tak jsem fandil hodně Karlovým Varům. Tady Nosek nádherně vypíchl. Na IGC, Šurný, nic. Nosek. Střílí. A máme tu trest. Tomáš Malec. Pokud některému protihráči při hře nestačí, nedovolené bránění není to nejlepší řešení. Zadáváme. Boríček. Pěkný boríček. Sekráč. Galvas. Tady je usádko. Galvas má puk. Kub ještě nestihl. A máme tu hazování. Odvazování. Tak zbývá necelé 4 minuty do konce první třetiny. Video mělo asi trvat 15. Hra měla trvat 15 minut, takže video tak 18 minut podle toho, jak se mi bude dařit. Rychle to musím chytit. Jo, nevadí. A doufám, že se vám toto video bude líbit. A jsem rád, že mi dáváte lajky a že mě podporujete hlavně. Že to aspoň zhlédnete. A hlavně i odběry, že dáváte. Tak jsem měl tady hodně přeuštěné. Necelé 2 minuty zbývají. Do konce první třetiny. Hammerlík má puk. Rachunek. Leška, ale nechytil ho. Nosek. Posledních 30 sekund, poslední šance. A Vojtek chytá. Vidíte to? 15 sekund zbývá, 15 sekund. Doufám, že to dobře vidíte, máte dobré rozlišení, doufám. Jestli ne, tak se vám omlouvám zase. Zbývá 15 sekund, to se ještě dá go, ale to nevadí, že ho nedáme. A tady však je ještě ostatní třetiny. Trochu to stišíme. Tady vidíte nějaké menší záznamy. A tady gól. První gól zápasu, Filip Čech. No nevím, jestli to nebyl náhodou vlastní gól. Tady pěkně Murin vychytal. No nic, jdeme pokračovat. Co to bylo za chybu, bacha na tady tyto chyby. Jej, Rachunek si mohl dát svůj první gól v tom zápase. Balaštík se dostal k puku. Rachunek. Střílí. Ne, nahrává, ale špatně. Dva na jednoho. Přesně, dva na jednoho. Záhorovský se rozjíždí. Okál nemá puk. Ale Galvas ho tady pokryl, už ho má. Tady Tomík nějaký. Bacha na něho. Okál, jede s pukem, jede s pukem. Seman mu ho vypíchl. Čurný střílí a Vojtek chytá. Sudí dává signál pro vazování. To bylo pěkně hnusné.
co to vidím, David Moravec nám dává gól. Přesně, doma neměl žádnou šanci. Tady jsou bratři Filip a Martin Čech. Oh, bratrské duo. To se jen tak nevidí. Tady Igor Murín. Podle mě nejlepší brankář Zlína, co kdy tam byl a chytal. Bokroč se podal. Lucka, bacha na to. Murína. Mokrej se rozjíždí se na bránu. A tam nikdo na druhé straně nemá, nevadí. Pácal nějaký. Teď se ukáž, Galva spodá. Filip Čech se rozjíždí. Má tady balána. Ale tady vidíme pěkný únik. Ajajaj, Vojtek přečetl výtečně situaci. Na tohle čekování si dal záležet. A výsledek stál za to. Jsme připraveni na vazování. Leška je na buli. Nahrává dozadu. Nosek střílí. A není to gol. Hamrlík. Bude zakázané uvolnění. A máme další šanci. Z jeho nejlepší zákroku tělem. Dokonale čistý, ale hodně účinný. Kubiš, jde na buli. Nahrává dozadu. Nenahrává, nepodařilo se mu to. Vojtek chytá puk. Přesně. Galvas. Zlín jede s pukem. Drží se mantinelu. Zcela příklepem. Pěkně, Martinka si podal, ale jde za to. Ale jde za to, Lubomír Vosátko jde za to na trestnou lavici. Třinecký tým má před sebou další přesilovku. Tu partii promrhali, tak jsem zvědavý, jestli to teď dopadne lépe. Jeden na jedno. Tady krouží Šurný a Erb Šurný, to je asi jeho bratr Robert, nevím jak se jmenuje. Balaštík. A je to 4-4, Robert Tomík jde na trestnou lavici. Balan jde na buli. Nahrává dozadu, nahrává. Galvas cílí. Zblokován. Lucka. Minul. Murin chytá. Lucka. Martin Čech. Přichází. Ale co zas udělal z nižší hokejisté? Kdo zas? Martin Čech, jak to? Čech, tam nic nebylo! No. Přesně, trenér se má proč vstekat. Hrajem 4-4, hrajem v oslabení. A to nic neznamená, my útočíme i když hrajem ve třech. My jsme Zlíňáci. Dobře, rozhodčí ponechá výhodu. Ano. A je to Martin Vojtek, brankář. Dívejte za podražení. Ano, pěkně se stekej. To je chyba. Je to 3-3, ne 4-3. Petr Leška dává gól a dává ho pod horní víko. To byl rychlý od
odklad, dívejte, pěkně vypíchl a ještě lepší zakončení. Brankář ani neviděl, kde má puk. Kubiš? Záhorovský se mu najíždí? Záhorovský dává gól! Přesně, takhle se hraje hokej. Pěkná souhra. Bokroš si jde pro puk. Lucka, tady nějaká Lucka, asi holka. Ne, není to holka. Mokrejš, hop. Jej, mimo, nevadí. Přesně tak. A tady máte menší záznam zase. No není to pěkné hřiště, i když do Třinecké je tak pořád lepší než ty naše. Teďka co je ve světě a tak různě. To je polepené jenom. No nic, hrajeme třetí třetinu. Zlín vede 3-1. Balaštík, jede. Nosek tvrdě, že to bylo jen také pohlazení. Toto byla tvrdá střela, Barinka. Martin Havr, jak ho sejmu. To byla ale blbá přihrávka, to bylo na někoho. Pojďme kluci, hrajeme přes silovku, ještě 10 sekund. Čím to bývá tak, že když hrají jako NHL, Národní hokejovou ligu, což je Amerika, tak vlastně poté, co odejdu ze trestné lavice, tak udělám hned nějaký trest. Což ani nechci, protože to udělá třeba nějaký neaktivní hráč a jdu zase na trestnou, takže já vlastně odehraju celý zápas jenom ve čtyřech. Což jako není moc dobré. Galvas. Na nahození, Vosátko. No, to byla kanonáda teda, to ti musím říct. Murín, Kubiš, Záhorovský. Nespracoval si puk. Bokroš, Mokrejš. Len promáchl. Zvoní tyč. Květoň. Ale jako kluce můžete jí střídat, když jde na branku. Kurňa, mám vlastně jíšli plat, nebo co jako? Osádko, Murín, chytá puk. Martin Čech, pěkný únik, najíždí si, jen také Čech. Menší promáchnutí, Blaštík, promáchnutí, dama, ne, kluci, co vyděláte. Martinek,
Martinek narážený na mantinel, přesně tak. Aleška! Tu máš, normálně Lucka mu ho dala, jestli to nám není i Lucka, nějaká Lucka. Vojtek chytá. Zbývá nám 2,5 minuty. Více jak 2,5 minuty, 2 minuty 38 sekund. Ano, říkal jsem, že bych tak chtěl, aby bylo padlo 5 gól maximum za zápas. Ano, povedlo se mi, jakž tak. Slyšíte, dokonce poslední třetiny zbývá 1 minuta. A je tady zakázané uvolnění. Martin Čech, balán. Bokroš, ba, Štefanky, Lucka. Lehni. Tak, už jen 40 sekund. Bude konec, bude po zápase. Toto je nebezpečná situace, rychle pryč. To se mi nelíbí, rychle, honem. A pálí do odkryté sítě. Ivan Rachunek. Tak co, neměli se odkrývat branku, je to 4-1 jejich problém. Udělali chybu. Záhorovský. A nadvali jsme si přesně brankaře, to dělám vždycky ke konci zápasu. A je konec! Je konec! Skončili jsme meč mezi Erio Knazlín a HC Oceláři Třinec. Za výsledného stavu 4-1. Tady máme 3 hvězdy utkání. Třetí hvězda David Moravec. Druhá hvězda Petr Leška. A první hvězda Jaroslav Balaštík, který má 3 asistence. Pěkně, Baldo. A Sidman. Tak. A s tímto bych se chtěl s vámi rozloučit. Takže děkuji, že jste podívali na tady toto video. Pokud se vám líbilo, tak dejte samozřejmě like a odběr, budu za to nesmírně vděčný a strašně moc vám děkuji, že si děláte na moje videa a že mě v tom podporujete. Takže čus bus a mějte se.